smutnou novinu. Ale ne, už zase, to je hrozné. Ano, je to hrozné. Ale je tak myslím, že přestaň hrát divadlo a rychle vyklop, jak si s tou sněhu i zatočil. Jsme jedno velké ucho. Ano. A ne, abys něco vynechal. Ano, ano, tak šli jsme tedy s princeznou Sněhulkou temným lesem. Počasí bylo ideální k procházce, v kolnách stromů poskakovaly veverky, to klepotání dátlů se rozléhalo jako nádherná muzika. Ale to nás nezajímá, k věci. K té nešťastné novině. Ano. Trpěla hodně. Ano, hodně trpěla. Takže, můžu. Ano, tak dorazili jsme až k takovému velkému pařezu. Princezna byla zvědavá, tak si k němu dřepla a začala počítat letokruhy. Zatímco ona počítala, já jsem obratně vytáhl skrytou pilu a podřízl jsem vedle stojící starý dubisko lešitý košatý, který se pak skácel přímo na ten pařez, na kterém princezna počítala ty letokruhy, takže jí to rozmáčklo, jako když šlápnete na šneka slimáka. No. A dojdeš? Ne, ne. Tak mi řekni ten konec ještě jednou a já podle toho poznám, jestli mě vodíš za nos. Ano, tak cupity cupy cup, dřep, hi hi hi, smíte, na co přijdete, a vaše zloba vám
vytáhneme za ubohou stařenku a vetřeme se sněhůce do přízně a potom tu sněhurku otrávíme otráveným dortem. Ne, na tortu je pro ní škoda, my otrávíme otráveným jadem. Napuštěným tak prudkým jedem, že hned jakmile si sněhurka jednou kousne, zaklepe bačkorama, zhebne ani cvaj a bude od ní fraj. Žádné jiné královny ani princezny nejsou tolik krásné jako my ve srovnání s námi. Ostatní jsou nády.